Další knihu mapující historii města Sokolov představil v těchto dnech její autor Jan Rund. Před lety vydaná kniha Proměny města Sokolov se setkala se živým zájmem a tak vzniklo další dílo. To pojednává o vývoji městských náměstí, jejich architektuře a životě. Nese příznačný název Sokolovská náměstí v proměnách času. Celobarevnou knihu čítající 260 stran nabízí mimo jiné místní infocentrum a muzeum. U příležitosti slavnostního křtu jsme autorovi položili několik otázek. Kolik celkem popisujete v knize Sokolovských náměstí? Možná pro mnoho lidí, ale i místních bude překvapením, protože si to plně neuvědomují, že ty náměstí jsou v Sokolově 4. Je to Staré náměstí, Růžové náměstí, náměstí budovatelů, které existují dodnes, a potom to bylo Švermovo náměstí, které již bylo zrušeno. To Švermovo náměstí se nalézá na kruhovém objezdu před městským úřadem v současné době. Jak vypadalo zaniklé Švermovo náměstí? Pokud budeme mluvit o Švermově náměstí, neboli dříve Jánovu náměstí, tak to bylo opravdu specifické náměstí, které se úplně v prvopočátcích jmenovalo Špílplas. Špílplas proto, že vedle stál azyl, domov pro sirotky, který založili Nosticové, a na tomto prostoru si hráli. Proto Špílplac. Postupně se přejmenoval na Jánplac, což byl zakladatel německého tělovýchovného hnutí, a vytvářel takový prostor mezi zámeckou zahradou a dnešní sochou bojovníka. Které z těch čtyřech náměstí je nejstarší? Tak určitě nejstarší a nejzajímavější náměstí je Staré náměstí v Sokolově. To mělo taky svůj vývoj, který v knize popisuji. Měnilo svůj název podle toho, jaká politická situace zrovna v zemi byla. Takže se tam můžeme setkat s různými názvy, ale za první republiky to bylo Masarykovo náměstí, po 45. roce náměstí 9. května, a nyní opět je to Staré náměstí, jak se běžně občany jmenuje. Určitou zajímavostí Sokolova je vznik nového náměstí. Jak k tomu došlo? Nové náměstí vzniklo prakticky, nebo základ pro toto náměstí dal hornický dům, který byl postaven v tomto prostoru v roce 1925. Před ním byly velké zahrádky pro občany města a nezastavěný prostor. Teprve v roce 55 se rozhodlo, že bude využit na výstavbu nových obytných domů, které tehdy v Sokolově se stavěly pro většinou horníky, skláře a ostatní obyvatele tady okresu. Takže hornický dům tomu dal základ, potom se postavily ty dva velké obytné domy. Pouze jižní strana náměstí zůstávala delší dobu nezastavěná. Měl tam a plánoval se velký společenský dům nebo dům pro veškeré úřady v Sokolově, z toho ale sešlo a na jeho místě dnes stojí obchodní dům Ural. Poslední náměstí, Růžové, je v současné době úspěšně skryto i místním. Můžete říci, kde se nachází? No, to je velmi zajímavé náměstí, Růžové náměstí. Sice dnes už jako náměstí nepůsobí, ale v minulosti tam byl krásný prostor. Je to za dnešním kostelem a prakticky z něho, z té staré zástavby, nezbylo nic. Dneska tam stojí finanční úřad a obchodní dům Výběr. Jakým tématem se bude zabývat příští kniha? Já jsem do té knihy slíbil manželce, že už pokračovat v psaní nebudu, protože opravdu to zabírá čas a ona je potom na všechno sama, za to bych jí chtěl tímto poděkovat. Ale já jsem do té knihy napsal poděkování a zároveň jsem tam napsal, že to byla moje poslední kniha. Potom jsem to zmírnil, napsal jsem asi poslední, a pan inženýr Beneš, ten říkal, to vymažeme úplně, protože budeme spolu pokračovat a už má nějaké nápady, takže už se něco rodí a pravděpodobně by to byl zbytek Sokolova,
teď máme zmapovaný náměstí, zbytek Sokolova, a nebo by to mohla být historie všech hotelů, hospod a butik v Sokolově.